Oh, that's hot. That's hot. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Ty pičons, konečně jsem Gečko. Proč nehraješ? Jsi v hovnech, že? Ty nehraješ. Zabij mě! Hraj, jak zase minul jsem taky hrál, já se akorát nechci chystat. What? Takže nehraješ. Já jsem nahrál. Jako? Myslím, že jsme trochu zaspali, Joši. Dupsík, dupsík. Foreste, utíkej. Apeme náboje. Apeme náboje. Apeme náboje. Pozor. Jo, ne, v klidě, pozor, ale to střih sama, víš, protože... Díky. Já už ho vidím. To je prdel. A někde sniper dal? Já nevidím ani hovno. Nejsou vidět. Já už jsem slepej. Tam lendu, naschle. A šáteček. Jo. Hehe. Ty piču, tak to tady lízlo listy, kokot. Jo. Ale piču, má to nepřesně jak zmrt. Surprise, motherfucker. Jeden dole. Pětka. Ne, pětku ne. Já jdu asi lézt, borci. Já jdu lesík. Tak se pak zase potkáme. Jasný, adios. What? Co to udělali s lesíkem? Taky, je, on je mrtvej, ten je mrtvej. Yes. Ty pičo. Ty pičo, tady má pohodlí. Ale není dobrý, jsou ty buce, co asi? Aha. Jeden dole. To je prasárna, pičo. Pičo! Bába pod kořenem, vole. Zena. To je do tak hovnu. Zkusím vyběhnout. Jsou ty dvě. Tak jsou ty nábojové bedny. No. Tam jsou potom sudy, tak to má sudama. Dobrý. Pěkně. Nice. Sorry. Jo. Daddy, chill. Jo.
tam je, jak je to kolo, jak kdyby, tak si to máš. Mám? Piči. Co to tady je? Čau, jak to jde? Čož čau, kam tečeš? Kam tečeš? Dobrý den, pánové. Amerikánec. Tam jsou Tomáška. Ukaž vám Tomáška, jak vypadá. Podívej se na Tomáška. Mašinka Tomáše. A to máš elektriku nebo plyn? Hej, elektriku. Nebudu. Jako, ty měřidla jsou hodně zajímavý. A my si neumí udělat měřidla. Tak dominantně. Nikomu to neříkej, ale mi Šugi nic nedělá. To vystřihnu. Pičo, druhý kořen dneska, vole. Já jsem retard. O, tak to učím, vej. Jo, to škanál, myslíte? Jo. Slavný youtuber. Ty píče. To pasu, Míše. Jo. Jo. Může mít. Běž a okno, běž okno. Běž. I'm fast as fuck, boy! Okay, then it's set up for me to see, huh? What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Promiň, já jsem tě neslyšel, jsi říkal, promiň. Promiň, já jsem tě neslyšel. Hej, mám ho. Hej, mám ho, nice. Pěkně, brácho. Ježmarja, napáčím. Já natáčám. Hara, hara, máma. Pomalu, Snake si. Počkej, něco tady? Jeden dole. Tam je týpek. Ukaž mi na otáh, co jde. To zde. Počkej. To mě těší. Kde ho máme? Zrovna tam by nelezla právě. Yes, no. Pičo, hej, ty tady točíš jak na kolo, točí, bacha. Zasraný stereotypy, vole. Stop it. A kde je Míša? Zůstala tam? Jo, je tam. Ještě dva jsou. Jeden dole. Hey, you wanna see something cool? Hey, no. I've got you in my sights. Perfect. Dobrý den. Jsem tady zas, Míšo Vyšilinovský. Už jsem tady zas. Já miluju Minecraft. Virtual Nightmare. Prosím tě, nabídním aspoň cigaretu předtím. Cigaretu? Víš, co vidíš? Tak jdej zpátky. Radost.
Chudák, nějaký klučík. Ale z toho něco leze. Tak střílej. Střílej. Já nevím, co to je za... To je jedno, střílej toho. Zasadí, nestřílím, nevím, co to zapadne. Women. Ale Mešo, prosím tě, příště zkus trfí něco, kdo mi tě nevříží, jo? On to říká, aha, aha, to mi nikdo neřek. To jsi strefila sama. To bylo odražený, ne ty vole? Ty jsi strefila sama. Ty čo, to bude těsný, vole. Já ho viděl, vole, já jsem učil mě do hlavně. Hej, vůbec to nejde nevidět, kámo, tam týpek. A ah, přes tu škvíru, píčo, nice. Jo, přes škvíru. Promiň. A okno, jednička. A mám ho. Abrakadabra. Hej, budem kolem spawnu. A do jedničky. Promiň, promiň, já jsem nechtěl tady, promiň, promiň. Jo, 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 jo. Jo, oni jdou sem. Druhý má. Ještě jeden, pane. Dobrý, máme. Promiň, poručíku, dane. Dobrý. Promiň. Pín čilin. Jo, dostal. Jo, jo, jo. Pohodě, dobrý. Já se dostal Ryana! Hej, já to jdu obejít. Jsi mrtvý, jo? Jo. Ty ho, co tady děláš? Dobrý. To by to střílí nějak blbě, vole. Jo, já si říkám, dobrý. Já jsem to viděl, říkám, kurva, tak... Dobrý, pěkně. To je vše, přátelé. Co je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.